Tohle je coaching session s jedním ze svých klientů, ze svých zákazníků, ohledně nacházení cílu, ohledně strategie, kterou by člověk si měl velmi dobře rozmyslet, když se chce stát investorem do reality. Jak víš, že třeba nepřeplácíš moc, jo? Nebo že jich máš jako za dobrou cenu, to, že jo? Jako na internetu vidíš nabídkový ceny, že jo? To není to. Cenový mapy, když ukázal nějaký, tak tam byly prostě jako úplný housnumera. No, ano, ano. Takže vlastně ty jako nevíš, co je dobrý. Jo? Jako já myslím, že tady jde právě o to určení a to je to, s čím bych chtěl začít. Máš několik druhů motivací. To znamená, že já bych se chtěl okrajově dotknout toho, proč vlastně chceš investovat, proč člověk vlastně chce investovat, co si od toho vlastně slibuje, kde chce být za rok, za pět, za deset, ať ta investice dělá to, co ty vlastně chceš. Jo? To znamená, že každý jsme nějaký typ člověka. Ten kolega, co jsme ho teďka potkali na chodbě, tak to je typ člověka, který rád nakupuje, prodává a musí se pořád něco dít. Jo, je prostě taky hodně aktivní, telefonáty, zpráva, jo, musí tu lidi chodit a tak. To je jeho motivace. Moje motivace třeba je taková, nad něčím sedět měsíce, koupit to jednou a potom to bude prostě tvoje slepice, co ti snáší zlatá vejce. Jo, a já na to sem tam šáhnu třeba hodinku za měsíc nebo dvě. Jo, to je třeba si proto určit, co je vlastně tvoje povaha a co ti sedí a co ti nesedí, jak rád pracuješ, jak nerad pracuješ, co nesnášíš. Jo, protože hodně lidí říká, že jejich motivace jsou peníze, ale u spousty lidí to prostě není motivace číslo jedna, jak oni si to myslí. Že nese za něčím a pak když toho dovrší, jo, tak řekne, to vlastně nebylo ono. Já 10 let dělám něco, co mě vůbec nebaví. Pro mě je důležitá rodina. Jo, takže tohle je důležité si určit a když je to ta rodina, když je to třeba ten volný čas, když je to pomáhat druhým lidem, tak ty peníze ano, jsou důležité a člověk by určitě měl je mít jako motivaci aspoň číslo 3, když už, protože všechno stojí peníze, ale potřebuješ koupit si čas, vykoupit. Jo, takže ta nemovitost, ty aktiva, ti můžou pomoct k tomu vykoupit si ten čas, aby zněl potom na to, co je motivace pro tebe číslo 1 nebo 2 třeba. Takže to je první věc, co si člověk vlastně musí nějak určit a ono to trvá nějakou dobu a si myslím, že během nějaké hodiny, dvou, i kdybychom to seděli půl dne, tak na to jen tak nepřijdeme, co to je. Tam to chce mluvit s ostatníma lidma, co tě dobře znají, ať tě v tom nějak navedou a pomůžou. A druhá věc je 5 typů strategií investora. Jo? Zaujalo. Jo, že ty máš první typ strategie investora je ten, co nakupuje, prodává nemovitosti. Jo, je prostě obchodník. Druhý typ toho investora je ten, který mu nejde ani tak o to cash flow, ani mu nejde o to, jestli už na té nemovitosti teďka vydělává, ale on našetří balík peněz, třeba zdědí, nebo má dobrou práci, výplatu velkou, baví ho jeho práce, chce tam zůstat. No a ty peníze ukládá někde a pak koupí nemovitost, kterou se vůbec nechce starat. Ale za 20-30 let, když půjde do důchodu, tak chce, ať mu to sponzoruje důchod. Jo? Nebo to předat dětem. Jo? Prostě spoří do nemovitosti. Potom je typ investora, kterému jde o to cash flow. Jo? To jsem třeba já z velké části. Ne ze 100%, ale z 80% možná. Jo? To znamená, že já chci mít z těch nemovitostí měsíční příjem, abych si právě vykoupil ten čas a dělal to, co mě baví každý den. Jo? To znamená, že já hledám nemovitosti, které třeba za 20 let nebudou čtyřnásobně dražší, než jsou dneska. Jo? Ale mě třeba stačí 2x. Jo? To znamená, zhruba se to bude pohybovat o něco rychleji než inflace. Jo? Ta cena té nemovitosti. To znamená, že si musím vybrat lokalitu, kde vím, že se chystají nějaké investice, ale moc lidí ještě o tom neví. Takže ta cena není reflektovaná v té ceně té nemovitosti. Jo, takže vlastně tím zaručím to, že v celé oblasti, třeba když investuju v tom Manchesteru, tak jsem začal v roce 2012 a tam se teprve pomaličku začaly dostávat peníze z Asie. Dneska už je to
docela profláklé a je to nejrychlejší rostoucí oblast v celé Británii. Je ten Manchester. Takže ty nemovitosti jdou hodně nahoru. Ale já v této růstové oblasti jsem se soustředil na investování do cash flow, do měsíčního příjmu. Jo? Takže tohle je pro mě zajímavé. Potom máš investora, který chce, aby ta cena, ta hodnota té nemovitosti vylítla během 10 let dvojnásobně. Jo? Ale už tak se nesmí dívat na to, aby měsíční cash flow bylo co nejvyšší. Protože tyhle dvě věci, ne že by se úplně vylučovaly, ale většinou je prostě neseženeš nemovitost, která je růstová, abnormálně růstová a abnormálně vysoký cash flow. To je velký problém. Jo? Takže člověk, je tam takový kompromis nějaký mezi tím. Takže ty si vlastně musíš určit, co je vlastně tvým cílem v těch nemovitostech. Jestli je to třeba do 5 let odejít ze svého zaměstnání úplně, protože tě nebaví, tak prostě doporučuju tu strategii toho, jít tou cestou toho cash flow. Pokud chceš odejít třeba z práce dříve, protože tě nebaví a chceš se věnovat realitám naplno jako tvůj hlavní biznis, tak tam doporučuju nákup, prodej nemovitosti. Případně pokud člověk nemá moc peněz, zebrat si sebou nějakého investora nebo popučovat si peníze někde třeba po rodině a tak, a makat na těch nemovitostech, že je koupíš pod cenou, sám si je opravíš, aby si ty peníze ušetřil vlastně, nemusíš nikoho platit. A pak je potom prodáš třeba s krásným, já nevím, 50-100% třeba máš tam na tom, jo, marži svoji. A ty tu nemovitost během pár krátkých měsíců si ji sám spravíš a pak ji prodáš. A tak je točíš ty nemovitosti. Ale je to tvůj biznis. Už skoro ode dne jedna. Jo, takže ta nejrychlejší cesta, jak se zbavit svého zaměstnání, tak bych řekl, že je vyměnit ho za jiné zaměstnání. To znamená, děláš třeba, nevím, někde ve fabrice, na poště nebo v obchodě, nebaví tě to, tak prostě přejdeš do těch realit a děláš najednou účetního, údržbáře, obkladače, malíře, všechno dohromady, abys ušetřil co nejvíc peněz, ale za půl roku nebo za 3 měsíce třeba tu nemovitost prodáš, kterou koupíš třeba za mega a ty ji můžeš třeba prodat za 2, jo. Můžeš zhodnotit svoje peníze úplně abnormálně a zase otáčíš. Ještě ji koupíš třeba v aukci někde, jo. Takže to je takové k těm strategiím. Ale co jsem říkal na začátku, tak jak jsi říkal ty, že u těch nemovitostí máš 4 a nevidíš až takový nějaký možná potenciál a zajímáš se teďka o akcie, protože u těch nemovitostí to vyžaduje nějakou správu a nějakou práci, protože úplně ten pasivní příjem neexistuje, že? Tak si myslím, že je to vlastně o těch vědomostech, že potřebuješ zjistit, co je ta tvoje nějaká motivace a co je ta další fáze, kde se hnout dál. Máš 4, fajn, chceš koupit činžák? Jo, to tě může nakopnout motivačně a říct, jo, do toho prostě jdu, to mě bude bavit. Jo? A nebo ty nemovitosti, které máš, tak prostě je necháš někomu spravovat dalšímu. A budeš si zase ve svém zaměstnání někde šetřit, ty nemovitosti ti budou házet pasivní příjem, ukládáš peníze, koupíš 5., 6. Jo? A při nějaké, já nevím, 10. nemovitosti, ty každý rok z toho cash flow jsi schopný ušetřit, bys měl být, aby si vydělávali na sebe sami ty nemovitosti. Aby ty svoje peníze do toho nemusel vůbec dávat. Třeba při 10. už je to úplně možné. Jo, takže tam je to o tom určit si, co chceš, aby ta investice pro tebe dělala, to si myslím, že je číslo 1. A tady prostě nejvíc lidí má největší problém, proč vlastně to dělají. Jo, já to chápu, já jsem tež nevěděl, proč to dělám na začátku. Mě to prostě bavilo a chtěl jsem mít třeba 300 liber nebo 10 000 korun navíc měsíčně, abych nemusel svůj čas prodávat za každou libru, co vydělám. Jo, to bylo prostě pro mě číslo 1. Jo?